Můžu. Tak běž. Jdu. Hadro, běž. Mě to tady jenom toto... Když tak na nás civil, počkejte. Civil, vzdává se. Měřím na díru. Ale jo, tady v podstatě jenom tak za dva... Chodí. Jo, on je nesmrtelný, ty vole, hajzu. A držíme, jo, až jsme tady všichni, tak se můžeme posunout. Zavírám ty dveře radši. Dostal jsem to do rukou, ale jsem obvázaný dobrý. Já taky, no. A kanáře jsou taky nějaký balkonky, nebo co? Za dveřma je někdo. Flashuju. Počkat. Jak můžeš flashovat, když nejsou otevřený, vole? Můžu. Jak myslíš? Tak mi otevři. No. Dobré, připojíme si ke kluku, no. We've got a dead suspect here. Víš ho tam? Já myslím, že to může být civil, jako nevím, jo, jsem to asi bude civil. Tak otevři dveře, já to tam flashnu pro jistotu. Za to jsou minus body. Flash? Právě. Ještě jsem to schytal já. Forrester, když tak běž první s tím štítem, ať ho netaháš taky zbytečně. Si zasloužíš výplatu, tak. Jdu levá. Ovečka. Pravo jsou další schody. Žádný drát, tam je ta zeď za tebou pokračuje, takže půjdeme doleva, jo? Tak počkám, až bude jdu. Tým. Jdu. Tak ne. Schodiště doleva dolů. Čistý. Místnost čistá. Jo, tady je vidět na průchod zamčený dveře, zavřený dveře. Takže jdu. Pravá čistá. Tak se vrať, si to máš. Brok to vnitř, tak nevím, jestli je dole. Zraněnej. Brokovnicí. Zavřený dveře. To mám zajistit. Talk reporting. Roger that entry team. Tag him and keep moving. Rozbitý schodiště. Asi konec cesty. Jo, jsou tady dveře. Tak Foreste, ty běž doprava a Adrot za tebou bude jako rovně. Můžu? Můžeš. Jdu. Je po něm, čisto. Tak, tady jak by Adrot, tak tam jsem viděl, jak tam prošel borec směrem doleva. Ne, je zraněný. Slyším kroky. Jo, jo. Jsem ready. Já to kraju tu chodbu, někdo zajistěte toho, co je pod mýma nohama. We've got a dead suspect here. Talk to entry team. Je to brokovnice. Do místnosti. Já to najde. Vpravo čistý, vlevo čistý. Procházím k těm dveřím tady, k někdo zajistěte tu mrtvolu. Vlevo. No, to je to dveře, ale. Foreste, můžu? Je tam suspect. Počkej, Adrot. Suspect. Nechce to odhodit, dejte tam flash, jestli můžete. Hážu. Tak ne. Další bacha. Dobrý, odhodil to. Zajišťu. Měřím na toho druhého, pravou. Ještě jeden. Aha. Jdu zajistit. Kam jdeš, ovečko? Jenom tady dočišťuju tuhle oblast. Ale proč, ovečko? Proč nejsi s náma? No já právě jdu s ním.
No my jsme a za váma i zbraň daleko. Pod sebou, jo? Tady schody dolů. Ok, jdu za tebou. Kete, máme tady dveře jedny nevyřešený. Stáhněte se za náma, nechoďte tam ve dvojici sami. A? Tak nevím, kam jste se mi poděli, ale já jsem tady stále sám. Ready for trailers. Jak se zamčel, hajzlík. Tak, tady je zatím podle mě jedna místnost, tyhle jsou jedny dveře a pak jsou tady druhý dveře z téhle strany, tak můžeme udělat dvojici a trojici. Jo, je tam borec se samopalem, černo. Foreste, pojď sem ke mně. Jo, tak jsem tady s tím. Trochu ohňostroje. Sovečkou. Tak, počkejte, já to tady jo. Mám. Máte někdo C2? Jo. Hoď to na dveře, no. No, můžeš. 3, 2, 1, teď. Před. A běž. Let me see those hands. No. To asi bolelo. Suspect DOA. Jeho problém. Měl zbraň. Přesně tak. A ne nějakou klacha. Foreste? Jo, já jsem připravoval. Můžem. Zamčený dveře. Asi civil. Zavřený dveře. Kdo zavřel dveře? Jsou tady dva civilisti. Otevřený dveře, zavřu je. Tak. Jo, zatýkám. Kreju zavřený dveře. Čisto? Doprava už je seď, takže půjdete doleva. Dveře. Piš, piš, piš. Můžem. To je chodba, civil. Takže tady ty velké. Jo, to jsou ty dveře, u kterých stál Forest. Jo. Takže tady jsou ty dvou křídly. Ty dvou křídly. A hrajou vůbec? Jo, jo. Je to... A tady ty dveře, to jo. Tam jsme prošli, nebo? Jsou tam... Nejdete si všechno. Říkali mě fuck you. Přes zeď. Ale tam jak blíkám, jo, tam jsou dva, zdávají se. A jo? To je jo, dobře. Jo, vidím na... Nebo čistá. Podezřelej, minus. Tam asi trefil civila. Jsem trefil civila. To bylo nešťastné. Zdaruje civil. Zdává se. A zdej se ty hajzle. Chceš tam flash? Enemy už nejsou. Mef na něj jde s páčidlem, dobrý. Co to okay, už by tady neměl být žádný ozbrojení. A po... Zachránili jsme všechny civily, no. No jednou jsem ho se zastřelil. Nezachránili jsme všechny civilisty a... To ne, arrest suspects? A zbranili jsme nějaké na to... Evidence nebyla, no. F-ko. Dva zabití civilisti. Wow. Příliš moc, vole, to. A tak je s ním čítá celá abeceda, ty vole, tak dobrý F-ko, ne?